Drazí přátelé, vítám vás při tomto krátkém videu na kanálu služby In His Love Ministries. A můžete vidět za mnou tyto nádherné plachetnice, tyto nádherné lodě, které jsou postavené k tomu, aby se plavily po moři. Já vám je schválně takto ukážu. A víte, tyto lodě jsou postavené za účelem, aby šly na širé moře. A mnohokrát budou muset čelit obrovským bouřím, obrovským vlnám. A k tomu jsou v podstatě postavené. Oni nejsou postavené k tomu, aby tady zůstali sedět v přístavu. A stejně tomu tak je s naší křesťanskou vírou, přátelé. My, kteří se držíme té opravdové biblické víry, tak ta víra nám nebyla dána pouze pro hezké a klidné časy. Ta víra nám nebyla dána, aby jsme si to chodili vysedět někde každou neděli do lavic. Ta víra nám byla dána také pro bouřlivé a těžké časy. A my právě teď vstupujeme do takových bouřlivých a těžkých časů. A my víme, že Pán Ježíš Kristus má moc nade vším. On má autoritu nade vším. A on dal tu víru do našich srdcí. Ta víra je vpálená skrze přítomnost Ducha Svatého v nás. Duch Svatý je ta pečeť. A já vás chci povzbudit, přátelé, abyste se nebáli stát ve víře v tomto čase, věřit Bohu za věci. A abyste se nebáli vystoupit a činit kroky víry. Nechte se vést Duchem Svatým. A ano, možná budete muset procházet obrovskými bouřemi, těmi, které se dějí kolem vás, anebo které dokonce se dějí uvnitř vás, ve vaší mysli. Víte, naše mysl je bitevní pole, proto ji musíme chránit, proto musíme být opatrní. Čím se sytíme, čím si plníme mysl? Měli bychom si plnit naši mysl především Božím slovem? Měli bychom především stát ve vztahu s Pánem Ježíšem? A když jsme takto vybaveni, tak poté můžeme bez strachu ve víře vstoupit do těch bouří a my víme, že Ježíš nás tím provede. A to je moje dnešní poselství pro vás. Víra, kterou jste dostali od Pána Ježíše, je také pro bouře života. A to povzbuzení je, že Ježíš, pokud mu budete důvěřovat, pokud se odvážíte stát na jeho zaslíbeních, Ježíš vás provede těmito bouřemi. Přátelé, buďte mocně požehnaní. Maranata.